Dobrý večer, vítejte na pravidelné pozápasové tiskové konferenci. Jako vždy hodnotím nejdříve tady na hostu, tak já poprosím pana Holaně o hodnocení zápasu. My jsme dneska byli velice dobře přichystaní na ten zápas. Takticky vyspělý výkon, spoustu zblokovaných střel, když vám Bukar z takový hráč vám blokuje střely při powerplay soupeře, tak potom je to ukázka toho týmu, jak drží spolu, jak šli spolu od začátku toho utkání, samozřejmě stezka vzadu. Dneska dostal takový dárek ke svým narozeninám, ale samozřejmě těžký soupeř, jako doma, věděli jsme, že Budějovice mají dobrou statistiku, nebo více výher doma než zvenku, ale my jsme se dobře nachystali. Vždycky jsme přidali ten jeden gól v každé té třetině a tím jsme se možná trošku uklidnili. Mohlo být méně vyloučený na naší straně, kdy jsme ten prostor dávali soupeři k nějakému snížení, ale odbojovali jsme to, odblokovali výborné oslabení. Takže si myslím, že zasloužené 3 body a kluky musím za ty 3 body pochválit. Začínáme dneska trip velice úspěšně a musíme si odpočinout a za 2 dny zase hrajeme další zápas. Děkuji, do večer Máka, je hodnocení? Já si myslím, že Miloš to shrnul velmi dobře a vlastně se ukázalo dneska postavení těch týmů v tabulce. My jsme po celý zápas byli pozadu a Vítkovice nás vlastně k ničemu nepustili. Když jsme měli hodně přesilovek, tak jsme si nepomohli ani v přesilovkách a my ten výkon musíme hodně zlepšit. Děkuju. Prostor pro vaše dotazy, pokud bych mohla.